Kolikrát jsi posteskl či posteskla, že by v tvém vztahu něco mohlo být lepší? Kdyby byla ona otevřenější v sexu? Kdyby mi tolik nevyčítala? Kdyby byl pozornější? Ach, kdyby byl tak něžnější a vnímavější? Kdyby mi líp naslouchal? Kdyby mě konečně začala uznávat a respektovat? A takhle by ten seznam mohl pokračovat do nekonečna. V tomhle videu ti prozradím, co tvůj vztah může opravdu zlepšit. Dokonce ještě víc, co můžeš udělat hned teď, aby se tvůj vztah začal zlepšovat. A pokud žádný vztah nemáš, tak je to možná inspirace do budoucna. To, že máme tendenci zlepšit něco na svém partnerovi nebo partnerce, to pravděpodobně zná většina žen i mužů, kteří někdy byli ve vztahu. Protože dříve nebo později začínáme objevovat věci, které nám chybí, které by mohly být lepší, a nebo dokonce i to, co nám vadí. No a co s tím? Možná jsi zkoušel či zkoušela cestu komunikace, kdy jste si sedli a povídali jste si o tom, co jednomu a druhému chybí a co by si přál. A nebo ta komunikace vypadala dokonce jinak. Možná nebyla tolik o tom, co mě chybí a co si přeju, ale možná měla i formu výčitek, vyčítání, stěžování si, dožadování se. Tak já vám teď chci přinést perspektivu, která vám umožní změnit směr a vývoj vašeho vztahu hned teď. Na co se zaměřit na prvním místě? Moje doporučení je, abyste přestali cokoliv automaticky očekávat. Nic ve vztahu s partnerem či partnerkou nebrat jako samozřejmost. Možná vám teď blikne, že něco podobného jsme tak měli na začátku vztahu, když jsme se poznávali, když všechno bylo nové a cokoliv z té druhé strany přišlo, tak bylo jako dárek, bylo to nečekané. Navíc na začátku vztahu typicky na partnera většinou myslíme tím nejlepším možným způsobem. Někdo by tomu mohl říct růžové brýle, ale já tomu neříkám nutně růžové brýle. Protože věřím, že ve vztahu je důležité vnímat toho druhého tím nejlepším možným způsobem a to je základ zdravého vztahu. Protože každý z nás máme celé spektrum vlastností. A ne všechny jsou takové, že bychom s nimi i my sami byli spokojní. Každý z nás máme dny, kdy i sami sobě můžeme připadat nevrlí, protivní a víme, že to, co říkáme, není to nejlepší, co jsme mohli udělat. A když se zaměříme u partnera či partnerky na to, co je na nich krásného, co je jejich dar, co je na nich úžasného, tak to je ve skutečnosti způsob, jak podpořit tu kterou kvalitu. Protože ona tam je. A znovu opakuju, já tomu neříkám růžové brýle, neříkám tomu, že bychom toho druhého viděli jinak, než je. My naopak vidíme to krásné, co v něm a v ní je. A tím, že to vidíme, tak to posilujeme. K tomuto tématu byl kdysi udělaný nádherný výzkum. A sice udělali takový experiment ve škole. A učitelům představili dvě třídy žáků. O jedné třídě prohlásili, že to je třída velmi inteligentních dětí. Jsou nadprůměrně inteligentní, vnímaví a učenliví. Tak to jim byla ta třída odprezentována. A pak byla druhá třída. A oni se učitelé dozvěděli, že tyto děti moc chytré nejsou a neprospívají dobře, nedokáží udržet pozornost a asi z nich moc nic nebude. Co myslíte, že se dělo v průběhu doby? Nutno podotknout, že tyto třídy byly pro výzkumné účely namixovány zcela náhodně. Nebyly vybírány na základě nějakých IQ testů. Ty děti byly ve třídách rozmístěny namixovaně a byly to zhruba stejné třídy, co se týká
inteligence, prospěchu, vnímavosti. Ovšem učitelé, kteří do těch tříd přicházeli učit, měli pokaždé jinou informaci. A jenom na základě této informace pak docházelo k tomu, že ta první třída lépe prospívala a ta druhá prospívala hůř a hůř. Byl to jenom pohled těch učitelů, který tvaroval žáky a z jedné skupiny dětí vytvářel excelentní, nadané, geniální, úspěšné jedince. No a naopak z té druhé třídy jejich pohled, jejich postoj, jejich přístup, který vznikl na začátku podle informace, která nebyla vůbec relevantní, tak tyto děti v té druhé třídě prospívali hůř a hůř. Učili se pomalu, nedávali pozor, zlobili a tak dále. A za mě je to úžasný počin, ten výzkum, který ukazuje, jak obrovskou sílu má to, jak se na partnera díváme. A nejenom na partnera, na kohokoliv v našem životě. Protože to, co od druhého očekáváme, do značné míry přichází zpět. A proto je důležité, abychom se vědomě zaměřovali na to krásné v tom druhém, na ty úžasné vlastnosti, které má, protože oni tam jsou. Když se na někoho začneme dívat jako na slabocha, dříve nebo později se začne projevovat jako slaboch. Když se na někoho díváme s respektem a úžasem, pomáháme mu vstoupit do jeho síly. Tak velkou sílu má náš vlastní pohled. A možná vás tady napadne ještě něco dalšího. Co to je? Obrovskou roli v tomto procesu sehráli naši vlastní rodiče. Protože i ti na nás měli určitý pohled. I ti v nás něco viděli a neviděli. A možná někteří z vás si vzpomenete na bolavé historky z vašeho dětství, kdy jste měli sestru, která byla hezčí, šikovnější, úspěšnější, kdy vám předhazovali, že podívej se, jak se učí Anička odvedle, nebo wow, ta má talent. A vy jste si připadali vedle toho hloupí, neschopní, nešikovní. A také se mohlo dít, že vám vyloženě rodiče, učitelé a další říkali, na tohle ty nejseš, jsi nešika, jsi nemehlo, jdi od toho radši pryč. A nebo psaní, zapomeň na to, z tebe nikdy spisovatel nebude. A nebo neumíš zpívat, běž se radši schovat. A nebo co to máš za matlanici? Z tebe žádný umělec nebude. A my, zejména jako děti a dospívající, jsme obrovsky citliví vůči těmto poznámkám a bohužel se často stává, že jim uvěříme. A potom celý život jedeme podle určitého plánu, který nás omezuje, který nás limituje, respektive my omezujeme sami sebe. Dokud v lepším případě nezjistíme, že ta slova, kterým jsme uvěřili, třeba vůbec, ale vůbec nebyly pravda. A můžu říct, že znám mnoho příběhů. Například žena, která vydala mnoho knih a na základce jí říkali, jsi neschopná, jsi nemožná, z tebe žádná spisovatelka nebude. A určitě, pokud nemůžete přidat nějaký vlastní příběh, tak vás napadnou příběhy z vašeho okolí. Tak velkou sílu může mít to, jak nás někdo vidí, navzdory tomu, že vůbec nemá pravdu. A tak tohle je dobré si uvědomit i každý sám pro sebe, čemu jsme uvěřili, co jsme slyšeli jako děti, co jsme slyšeli jako dospívající, co slýcháme jako dospělí. A je to pravda? Protože to, že jsme to slyšeli a že jsme se tím třeba i desítky let řídili, vůbec, ale vůbec neznamená, že bychom v tomto programu měli pokračovat dál. My to můžeme změnit.
my můžeme takzvaně přepsat ten určitý otisk, který v nás vzniknul a který začal řídit náš život, naše prožívání. My sami se můžeme rozhodnout a změnit to. Což se děje například v metodě přepis limbického otisku, protože to je něco, co je v nás tak hluboce uložené, často otisknuté do našeho systému ve velmi raném dětství, a kdy si skoro ani nemusíme být vědomí, co se tam vlastně odehrávalo a co jsme převzali za své. A tak jako my jsme řízeni do značné míry určitými pohledy ostatních, minimálně do té doby, než převezmeme sami aktivně vládu nad tím, co si myslíme sami o sobě, o svých schopnostech a o svých možnostech, tak i náš pohled ovlivňuje naše blízké. Partnera, partnerku, děti, přátele, kolegy. A proto je opravdu velmi důležité, užitečné a smysluplné, abychom udělali maximum pro to, že v druhých vidíme jejich potenciál, že vidíme jejich schopnosti, že vidíme jejich krásu. A díky tomu, že je tak vidíme, tak v nich tuto kvalitu podporujeme. Dokonce jim ani nemusíme nic říkat. Možná si i ty vzpomeneš na nějakou situaci, kdy v tvém životě byl člověk, který ti věřil. Mohl to být někdo z tvých rodičů, mohl to být učitel, mohl to být přítel. A tenhle člověk tobě věřil. Říkal, ty na to máš. A i kdyby nic neříkal, tak to bylo cítit. A tohle je něco, co i ty můžeš dát jako dar svým blízkým. A můžeš tuhle svou schopnost kultivovat, posilovat každý den. Protože kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. To roste, to se zvětšuje, to nabývá na síle. A nevždy jsou nám do vínku dány myšlenkové a emoční vzorce, které nás dobře podporují. Někdy se přistihneme, že jedeme vzorce, které jsou velmi destruktivní a sebedestruktivní a ani si nemůžeme pomoct. To jsou ty chvíle, kdy třeba křičíš na děti a víš, že to je špatně a nemůžeš si pomoct. Jsou to ty chvíle, kdy něco vyčítáš partnerovi a nedokážeš se zastavit, protože to prostě musí říct. A nebo jsou to chvíle, kdy něco vyčítáš sobě. Kdy si v duchu říkáš, jsi nešika, jsi nemehlo, nejseš dost dobrá, nejseš dost hezká, nikdy tě nikdo nebude chtít, nikdy se ti nic nepodaří. A vlastně si v sobě přehráváš to, co jsi nevymyslela ani nevymyslel ty, ale co jsi s nejvyšší pravděpodobností někdy dřív ve svém životě slyšel či slyšela. A proto je důležité si zvědomovat, jaké vzorce nás ovládají, jaké vzorce řídí naše myšlenky, naše emoce, naše slova, naše chování. A ve chvíli, kdy si všimneme, že ty vzorce nejsou úplně v souladu s tím, jak bychom si přáli žít svůj život, tak je na čase je změnit a nahradit na něco, co je více podporující pro nás samotné i pro naše okolí, pro naše vztahy. A tak tě chci inspirovat, začni se dívat na to, co je krásné na tvém partnerovi, co je krásné na tvé partnerce, co je úžasné na tvých blízkých a i co je úžasné na tobě. A čím víc se vědomně budeš na ty kvality dívat, tím budou silnější a silnější. Věř mi, že je to trénink. Je to jako když každý den chodíš běhat, když každý den chodíš do posilovny, když každý den trénuješ na piano, když každý den trénuješ tanec. Tím se posiluje tvá schopnost běhat, být fit, hrát na piano, tančit. A zrovna tak je to s našimi myšlenkami.
A tak co je to, čím hned teď můžeš zlepšit svůj vztah a vůbec víc vztahů ve svém životě? Přestaň očekávat. Přestaň cokoliv brát jako samozřejmost a cokoliv od tvého partnera nebo partnerky přijde jako dar, vnímej s radostí. Za druhé, dívej se na to, v čem je tvůj partner či partnerka krásný či krásná, co je na nich úžasného. Vědomně vyhledávej jejich kvality, které pro tebe hodně znamenají. A pak je tu třetí krok, a to je prožitek a projev vděčnosti. Dovol si vnímat, zažít a pak i předat to, za co jsi svému partnerovi, své partnerce nebo někomu dalšímu z blízkých lidí v tvém životě vděčný či vděčná. Sedni si, vezmi tužku a papír a zapiš si, za co všechno jsi jemu či jí vděčná. A piš klidně 10 minut, piš klidně půl hodiny, piš klidně hodinu. Dovol si nechat se unášet dalšími a dalšími myšlenkami a nápady. A potom vyber to nejdůležitější a vezmi si čas, abys to tomu druhému řekla či řekl. A až to budeš říkat, dovol si to i procítit a prožít. Protože to vůbec není samozřejmost, že je tu někdo, kdo s námi sdílí náš život. Kdo s námi prochází to dobré i to zlé. Je to obrovský dar, že máme někoho, s kým náš život můžeme sdílet. A ve výsledku vztahy jsou snad tou nejdůležitější věcí v našem životě. Protože když se ocitáme na konci našeho života a ohlížíme se zpět, tak nelitujeme toho, že jsme něčeho nedosáhli, nelitujeme už vůbec toho, že jsme něco neměli fyzického, ale většinou litujeme toho, že jsme nedali dost lásky a pozornosti do našich vztahů. A naopak, pokud tomu tak bylo, tak je to ten největší poklad, který máme. Ten největší poklad, který si odnášíme. A proto vás chci opravdu zastavit a inspirovat. Abyste si vzali ten čas a dávali svou pozornost do toho, co je pro vás opravdu podstatné, co je pro vás opravdu významné. Protože často v průběhu dní dáváme spoustu své pozornosti a spoustu času do věcí, které z dlouhodobého pohledu nemají žádný význam v našem životě. A ještě hůř, dokonce, protože dáváme tolik pozornosti do věcí, které nejsou podstatné, ve výsledku takzvaně nemáme čas věnovat se tomu, co podstatné je. Nemáme čas sednout si s našimi blízkými. Nemáme čas trávit společně chvíle, na které pak ještě dlouho můžeme vzpomínat a které nás hřejou u srdce. A tohle je důležité si připomínat každý den. Ty to máš ve svých rukou. Ty určuješ, kam jde tvoje pozornost a ty určuješ kvalitu tvých vztahů. A pokud chceš to, co tu říkám, vzít ještě dál, mám pro tebe hned tři tipy. První z nich je, kup si mou knihu, která právě vyšla. Knihu Tajemství šťastných vztahů, kde najdeš mnoho inspirace, co se týká vztahu k druhým, ale i k sobě a co se týká naplněného a smysluplného života.
Je to knížka, kterou už si objednalo mnoho tisíc lidí a právě čekáme na dotisk, který bude už za pár týdnů. A ty si teď aktuálně knihu ještě můžeš objednat v předprodeji dotisku s dopravou zdarma a slevou 20%, která platí v Česku i na Slovensku. Kód pro dopravu zdarma a slevu získáš na mém webu denisapalečková.cz/kniha. Pak je tu druhý krok, ke kterému tě ze srdce zvu. Ať jsi žena, ať jsi muž. Mimochodem, ta knížka je taky pro muže. A pro všechny možné generace. Pro děti úplně ne, ale pro dospívající na prahu dospělosti, pro dospělé, pro střední generaci, pro starší generaci. Každý si v tom najde to své, protože to jsou univerzální věci, které prožíváme. Ta další, druhá pozvánka pro ženy a pro muže je účast na přepisu limbického otisku. Když jsem mluvila o těch vnitřních vzorcích, které v sobě máme nastavené, ty vzorce, to je právě ten takzvaný limbický otisk. To je něco, co jsme přijali hluboce do sebe, do podvědomí a co má tendenci ovládat naše prožívání a na základě toho i naše chování. A my ve vedené vnitřní cestě nebo meditaci přepisu limbického otisku jdeme právě hluboce do sebe, ale ne proto, abychom nějakým způsobem analyzovali, co se v našem životě nepovedlo. Vůbec ne. My se naopak zaměřujeme na tvorbu našeho života tím nejlepším možným způsobem. A to, co se tak úplně nepovedlo, takzvaně přepisujeme a nahrazujeme vzorci a zkušenostmi, které jsou pro nás osobně posilující, vyživující a dávají nám obrovský náboj do života. Typicky lidé po přepisu limbického otisku říkají, že cítí obrovskou úlevu. Někteří proplakají slzy dojetí a říkají, že cítí v sobě obrovskou lásku, lásku vůči sobě, lásku vůči ostatním, lásku, která je všudy přítomná v jejich životě. A je to také zkušenost, která tě podpoří v tom realizovat své sny, realizovat sebe. Dotknout se toho, co je pro tebe v životě opravdu významné, opravdu důležité, kam chceš investovat svou pozornost, kam chceš dávat svoji energii a žít to. Je tam tolik vrstev zkušeností, že to snad ani nedokážu pojmenovat. Já jsem pokaždé úplně nadšená, když přepis limbického otisku vedu a teď už to bude 11 let, co vedu přepisy limbického otisku. Je tam i obrovská podpora tvých blízkých, tvé rodiny, přátel, spřízněných duší, ochránců. Je to skutečně něco, co je tak důležité, abychom v našem životě vnímali, že nám patří láska, že nám patří podpora, že jsme vyživení, že jsme chránění, že jsme v lásce a že tu máme nějakou důležitou roli, kterou v průběhu našeho života naplňujeme. A to je to, co nám dodává energii, co nám dodává sílu, co nám dodává chuť do života a radost ze života. Tak to je přepis limbického otisku, který je vhodný pro muže i pro ženy a my ho pořádáme jako online zkušenost, vysíláme přes Zoom a je důležité se připojit v tom konkrétním čase, protože tam není žádný záznam. Takže je to i taková kolektivní zkušenost a účastníci mnohokrát také říkají, wow, to byla síla, i proto, že je nás tady tolik, kdo to prožíváme právě teď společně. No a pak je tu ještě třetí tip a ten je vhodný pro ty z vás, kdo chcete posunout své partnerství na další úroveň. A nebo kdo chcete i vyléčit něco ve vašem vztahu. Kdo třeba procházíte náročnější období a nebo si dokonce říkáte, jestli vůbec to má ještě smysl s tím vztahem pokračovat. Jestli vůbec najdete nějakou cestu, jak spolu být a nehádat se, rozumět si, mít se rádi. A pro tyhle z vás mám retreat pro páry.
což je víkendový kurz, který můžete zažít buď to fyzicky a udělat si cestu a prožít s partnerem či partnerkou společný víkend v hotelu, kde budete mít prostor jeden na druhého. A díky zkušenostem ze semináře budete odklízet ze svého času vztahu to, co vám přineslo třeba určité odcizení mezi vámi, ať už vědomé nebo nevědomé. A díky tomu se budete jeden druhému víc a víc přibližovat do větší blízkosti, do větší lásky, jeden vůči druhému. A retreat pro páry je zkušenost, která, jak jsem říkala, může váš už dobrý vztah posunout ještě dál. A my se věnujeme oblasti komunikace, oblasti emocí, oblasti vědomého milování, kdy pro mnoho párů vznikne naprosto nový obzor, co se týká světa intimity, tak je to zkušenost, která vztahy zachraňuje i ve velmi hlubokých krizích. A já vždycky říkám, chcete se rozcházet, chcete se rozvádět, třeba to pro vás je cesta, ale zkuste napřed retreat pro páry a pak se rozhodněte, pak uvidíte. Protože vím, že je to zkušenost, která mnoho vztahů a mnoho rodin doslova zachránila, kdy se ten vývoj vztahu obrátil o 180 stupňů. A pokud svůj vztah chcete vylepšovat a nemáte třeba nadšeného partnera, který by s vámi někam jel, a možná byste dali přednost online verzi tohoto kurzu, kdy můžete ten kurz sledovat ze záznamu, kdy můžete být součástí vysílání, kde jsem vidět já a můj kolega Richard, se kterým ten kurz pořádáme, nikoli v další účastníci, a být tak součástí třeba i na dálku ze svého domova. Tuhle zkušenost většinou využívají třeba mladí rodiče, respektive rodiče malých dětí, u kterých je o něco náročnější sehnat hlídání, nebo jsou to dvojice, kdy jeden z partnerů není úplně nadšený a řekne, nikam nejedu, ale tak z domova se podívám. A nebo je to i varianta pro ty z vás, kdo víte, že svého partnera na kurz nedostanete, ale zajímá vás to. A tak se budete dívat sami. I s tím, že nebudete účastní na cvičeních, ale chcete se o vztazích něco naučit. A podobnou funkci by pro vás mohl mít i kurz Tajemství šťastného vztahu, což je předtočený, již hotový online seminář, ke kterému máte přístup kdykoliv budete chtít a který máte na 5 let a můžete z něj dlouhodobě čerpat. Také se věnuje kapitolám komunikace, emocím, polarita ve vztahu, velmi hluboko v něm jdu do vědomého milování a je to zkušenost vhodná jak pro páry, tak pro jednotlivce, kteří tuší, že by se o vztazích chtěli něco přiučit. Tak to je několik pozvánek, které vás zaručeně budou posouvat dál. Můžeš objednat knížku, současně se zúčastnit přepisu limbického otisku, který už budu brzo pořádat a ze srdce doporučuji u toho být. A pokud chceš vylepšit, posunout nebo i zachránit vztah, tak doporučuji retreat pro páry nebo Tajemství šťastného vztahu. Ať už je situace, kterou prožíváš v životě nebo ve vztahu jakákoliv, tak já vím, že ty můžeš naprosto zásadním způsobem změnit. Protože jsem byla svědky mnoha a mnoha zvratů a rozsvícení se v životech mnoha žen i mužů. A moc si přeju, aby i ty si v životě plynul či plynula s radostí, lehkostí, v lásce a s pocitem, že to celé dává smysl a přináší to radost.